I look like I've definitely been through shit. Každopádně, dobré ráno, všem přijít. To bylo omylem, nebo co budneš? No, Dani, my ti voláme, protože my chceme hrozně jít na tu tvoji sugar party, akorát ty stupenky už jsou vyprodané, tak já nemůžeš prodat také extra. Kámo, vole, bys se na guest listu, what do I have to tell you, prostě. Dobré, děcka, tak se mějte, já jdu točit video, já tady mám zrovna kameru, vole. Trošku in my špindíra era. To je ten habit, vole. Dneska je to takový work vlog, protože jsem teďka měla takový jako týden, kdy jsem moc jako úplně nepracovala na svých věcech. Hlavně jsem pracovala na sugar party a pracovala jsem na podcastu a úplně jsem netočila žádné videa a tady tyhle ty věci, což je tak trošku moje povinnost, protože je to moje práce. Takže jsem se řekla, že dneska se prostě podíváme na to, co já dělám přes den, když jako pracuju, ok? A bude to prostě takový jako chill day work vlog, prostě chápem se. Musím začít tím, že si umyju vlasy, protože jsem si je neumyla už tak 4 dny a mám v nich asi tunu laku na vlasy a jsou úplně slepené a nechutné, takže jedeme umýt. Děcka, I swear to God, že moje chodba prostě vypadá ridiculous, protože tady jsou takhle naskladané krabice, kam prostě se dávají věci na stěhování a těch krabic bude ještě tak 40x víc, protože já se stěhuju, ale o tom dnešní vlog není, dneska je prostě chill work day, chápem se? Musíme to stěhování trošku jakoby odložit, nebo jakože ono se furt koná, ale dneska to není o stěhování, chápem se? Já vím, že vás to zajímá, přesně proto budu dělat jednu celou stěhovací sérii, but not today. Každopádně jsem to chtěla ukázat, protože tady tak prostě jako dávám věci a je, yeah, to je takové chaotické. Co moje miminko, Tady jsem si tak nějak rozčesávala vlasy, používám vždycky na rozčesávání tady tenhle ten spray Super Milk od Lush a nejenom, že nádherně voní, voní jako tak strašně moc, že já ho vždycky ráda pouštím i jako na oblečení, že si ho nastříkám, protože krásně voní. Dneska při sprchování jsem vypotřebovala tady tyhle tři produkty, protože já se snažím vypotřebovat všechno, co mám, protože mám zbytečně moc jako produktů a nechci to všechno sebou z těho nového bytu, takže I'm on my mission to vypotřebovat to. A vypotřebovala jsem to, takže se to může jít vyhodit, juchu. Jo a mimochodem, můj koš na prádlo je plný, takže z mé podlahy se stal koš na prádlo, já vím, že je to jako nasty, ale je to realita, realita stěhování, prostě kámo, reálně nemám vůbec čas na nic. It is what it is. Takže jdeme vyndat tady tuhle tu myčku, teda pračku. Všimli jste si, že já prostě absolutně neumím říkat myčka a pračka, že vždycky pračce řeknu myčka a naopak. Já. Jdeme ji vyndat a dáme tam další prádlo. Juhu. Milujem toto slněčko. Milujem to naozaj, že nevidím ani p***. No. Přinesla jsem si krabicu, tam nastanem věci, které už jsou vyprané, odnesu je nahoru do skříně, rozstřídím to a pověsíme další prádlo. A potom jsem teda naskladala věci do myčky, co tak nějak válely a pouklízela jsem si vlastně kuchyň, poutírala jsem si stůl a linku a tady tyhle ty věci. Víte, že já struggluji vždycky jako s uklízením, takže se snažím dělat takovéhle jako malé krůčky, jako je třeba uklízení nádobí do myčky, než jako ho nechat ležet around. A pak jsem povysávala. A taky nahoru musím dostat tady tuhle tu krabicu, vůbec se mi to nechce nosit. This is what I mean when I say, že se těším, až nebudu bydlet v mezonetu, kámo, protože prostě nechce se ti tohleto prostě vynášet na ty schody. A little miss grabbed a pen and a paper a dodám si nějaký jako to-do list. Srdíčko. Mě to prostě pomáhá v tom být jako organized. Tohle je trošku velký kruh, nevadí. Napsat guest list. Tady mi chybí E, kurva. Na sugar party, protože dneska ho tak nějak jako chci sfinalizovat. Navýšit kapacitu a potom jako jsem teda už tak nějak jako nastínila, tak dneska budeme hlavně točit nějaké videa. Já jsem teďka reálně poslední asi, nevím, třeba týden a půl jako nic netočila, protože jsem měla strašně moc práce s tím podcastem, protože já ho mimo jiné i stříhám, aby bylo hodně zařizování, aby to prostě fungovalo, že jsem trošku dala jako do pozadí svoje videa, ale říkala jsem si, OK, aspoň si jako vezmeš prostě týden pauzu na to dělat něco úplně jiného, protože já mám často to, že prostě jako někdy jako se přepracuju toho YouTube, protože já dělám jako různé věci, ale YouTube obvykle dělám ze všeho jako nejvíc,
a když se toho jako moc přepracuju, tak mě to prostě jako přestane bavit a potřebuji si vždycky na takovou jako týdenní pauzu. Takže tímhle tím jsem si odbyla jako týden pauzu, nebylo to tak, že bych jako nic nedělala prostě celý týden. Pracovala jsem zase na něčem jiným, ale aspoň to byl takový jako oddech. Každopádně dneska mám nějaké videa, které potřebuju natočit. A budu točit takový stěhovací update, protože se obviously budu stěhovat, to už jsem vám taky tady řekla. Takže v podstatě budeme se tak nějak bavit o tom, jak si ten byt představuju, o tom, jak chci, aby vypadal, moje vize a tady tohleto. A potom ještě budu točit nějaké dvě fun videa. A jdu se na ně právě malovat. A řekla jsem si, že než se jako namaluju, tak by bylo super, kdybychom si spolu otevřeli balíček, který mi přišel. A protože v něm možná najdeme nějaké produkty, které bych mohla dneska na ten obličej použít. Víte, že já jsem nikdy nebyla úplně nějaký jako mega make-upový člověk, ale mě prostě hrozně jako baví se kupovat nový make-up a zkoušet nějaké jako novinky a tak. A dám toho možná potom mamce, protože to všechno nejsem schopná používat, jo, ale aspoň mamka dostane dáreček, já si to oskouším a tak a prostě potom to pásnu dál. Já, mně přijde hrozná škoda, když se jako kosmetiky plýtvá, to víte, to jako není potřeba vám prostě jako vysvětlovat, protože já nejsem nějaký úplně jako mega make-up enthusiastic člověk, takže já většinou jako prostě se snažím jenom najít produkty, co mi jako vyhovujou, abych je vyzkoušela na sobě. Mě hrozně ale baví novinky. Já prostě jsem teďka viděla, že Tarte má nějaké nové věci, tak jsem letěla do Sephory si koupit Tarte. Teď jsem se nakoupila nějaké prostě produkty a já prostě furt budu teďka zkoušet nové produkty a potom je pásnu mamce, ale to je úplně jiná story, ok? Jenom mě to prostě hrozně baví objevovat nějaké nové věci, ačkoliv toho o make-upu prostě moc nevím a neumím, tak i tak mě to jako hrozně baví a hrozně miluji dostávat nějaké dárečky. A přesně proto je ta věc, kterou vám teďka jdu ukázat, si myslím úplně super, pokud máte to jako podobně jako já, protože já prostě miluji dostávat dárky, miluji si kupovat nějaké věci, miluji, když mi chodí balíčky, miluji překvapení a miluji kosmetiky. Já jsem navázala spolupráci se značkou Cutebox, což je v podstatě takový jakoby monthly subscription box a v tom balíčku vám právě měsíčně chodí jakoby kosmetické produkty. Takže vy si to jakoby objednáte, vám to bude chodit domů měsíčně a každý měsíc si otevřete 5 nových produktů v hodnotě zhruba 50 až 70 euro a máte prostě novinky a můžete je zkoušet a já si myslím, že je to úplně exciting. Kdyby se vám z toho něco nelíbilo, tak to dáš někomu k nanoskám, když se těm něco bude líbit, tak je to úplně super, protože ta hodnota je prostě mnohem větší, než to, co vy měsíčně jakoby zaplatíte. A mně se to prostě hrozně líbí, já tady tyhle monthly subscription boxy úplně miluju a dřív třeba, já nevím, 3 roky zpátky jsem měla jakoby různé boxy na jídlo a na kosmetiku a tak. Ale přišlo mi potom, že ta value trošku jako upadala potom, že prostě jsem se předplácela a nechodili tam úplně věci, které by mě zajímaly, tak jsem oba ty boxy zrušila. Ale co jsem právě viděla ten cute box, tak posílají fakt jako banger věci, jakože prostě věci, které bych já reálně jako fakt využila, tak jsem si řekla OK, you're back in your subscription era, mě to prostě hrozně baví. Takže jestli tam najdu věci, které mi budou vyhovovat, tak to bude absolutně jako absolutní banger. Tady tohle je mimochodem teda říjnový box, který si ještě do konce října můžete objednat, takže do konce října zbývá, já nevím, prostě 12 dní, takže toho můžete právě využít a ještě si ho objednat a jdeme se na to kouknout. Samozřejmě každý měsíc chodí nějaké jiné věci. Já jsem viděla, co bylo třeba v zářivém a tak, protože sledují různé tyto kerky, které jsou kupovali. Takže jsem zvědavá, co to budu mít já. Takže, let's open this together. A vypadá to úplně bombasticky. Dívejte se, tady takhle cute, nevím, lísteček. Hej, já vím, že možná trošku jako přeháním, ale já prostě miluju otevírání dárečku, jo, jakože a co z balíčky, kde jsou věci, které vím, které jsem si objednala, to je jako jedna věc. Ale unboxing je tady těch věcí, kde jako nevíte co, já to miluju. Takže jdeme se na to podívat. OK, tady je takhle list, v kterém je napsané, co tam je, ale já se na něj dívat nebudu. OK, asi to vypadá hrozně expensive. Já nevím, jestli vám to můžu ukázat jako úplně celé. Takhle jenom nakoukněte, OK, je to za vás v pohodě? To vypadá hrozně jako expensive. Jakože úplně to vypadá jako hrozně high-end produkty. Většinou prostě ty balíčky se na vás snaží jako co nejvíc prostě ušetřit, takže jsem čekala, že bude něco jako levnějšího, ale když se na to takhle koukám, tak to vypadá všechno hrozně draze. Ale úplně první věc, která mě zaujala, tak je tady tenhle ten Peace Beauty Powder. Je to nějaká polská značka a děcka, ty polské značky jsou docela super, protože můj make-up artist, co mě líčil vlastně teďka i na Karel Stráž a bude mě líčit na Sugar Party, tak říkal, že v Polsku tu kosmetiku mají fakt jako dobrou, jenom prostě se to k nám nedostává, že jo. My tady máme tak možná jako Dermacol, ale vypadá to hrozně hezky a je to nějaký jako prostě tón, co by měl asi sednout všem, předpokládám. Oh my god, why is it so cute? Dívejte se na to, to je hrozně hezký pudr. Jakože to je úplně minimalistické balení. Hej, tak to je cute, jak svině. No tak to rozhodně využiju, protože já jsem se od toho mého make-up artisty právě naučila, že aby se mi neslíval make-up jakoby pod
takhle, jakoby po roči, tak to máte zabejkovat prostě sypkým pudrem. A já jakoby mám různé sypké pudry, ale ani jeden z nich mi nevyhovuje, takže prostě vyzkouším nové. A to je úplně super, protože to můžu rovnou použít v tom make-upu. Další věc, co tady mám, tak je nějaký face wash, organic, regenerující. A podle toho, co píšu tady na tom papírku, tak má hodnotu 13 euro, což si myslím, že je super. Protože už jenom tady tohleto je víc jak polovina ceny, co vy zaplatíte. Ten pudr má mimochodem hodnotu 15 euro. Takže už jenom tady tyhle dva produkty mají větší hodnotu než ten balíček. A obě tyhle ty dvě věci využiju. Hey kámo, you're telling me, že jsem reálně otevřela jenom dvě věci a už teď je to jako worth it. Okay. Tento face wash vypadá taky úplně super. Já jako používám furt dokola jednu a tu samou věc na odlečování a to je jako LR mýdlo v podstatě. Takže jsem zvědavá, jestli jako tohle mi sedne. A já vám ukážu jenom třetí věc, protože zbytek mám zakázaný. Protože logicky potom byste jako už věděli, co vám domů přijde a má to být překvápko. Takže vám ukážu. Oh my god, are you kidding me? Pane hej děcka, to snad ne. Mně přišel štěteček na obočí a já, to je, tak tohle, hej, normálně já vám říkám, že svět je simulace, protože tento víkend mi teda až dělal obočí a byl jako, ty nemáš štětec na obočí, protože já jsem ho za boha nikde nemohla najít, tak jsem vytáhla nějaký asi 2 roky starý, který byl úplně crusty, dusty a už jsem si říkala, že bych si nějak koupit nový štětec na obočí a tady prostě, přijde vám to normální, hej, já jsem naprosto spokojená, jakože, kdyby mi poslali jenom šteteček, tak já už tak jsem jako spokojená. Oh my god, how cute is that? Tak to použiju rovnou teďka. Ježiš, to tak hrozně hezky voní, tak to je fakt banger. What is this, honey? How cute is that? Už teďka můžu absolutně říct, že tenhle ten balíček byl worth the money, protože reálně ty věci, já už jsem je teďka všechny otevřela, jsou boží. Jakože každou jednu z těch věcí jako použiju. Já jsem čekala, že to bude nějak jakože OK, dvě věci se mi hodí a zbytek je tak jakože OK, whatever, mám to dobrý, dám to mámě. Ale já nechci dávat mámě vůbec nic. Já to všechno použiju sama, protože ty věci jsou úplně prostě to, co já potřebuju. No, abyste věděli, takhle to vypadá u nich na webu, s tím, že se jdeme podívat na to, jak vy si můžete objednat ten cutebox, jaké jsou ceny, jaké jsou možnosti and all that. Takže, tady to máme. Úplně první varianta je vlastně jednorázový ten box, takže pokud byste to chtěli vyzkoušet jenom jednou, nebo to někomu dát jako dárek, nebo to chcete otestovat a potom si zaplatí předplatné, tak si můžete objednat jednorázový za 18,99 plus vlastně poštovné k tomu. Potom je vlastně jakoby to měsíční předplatné za tu stejnou částku, ale automaticky se vám bude každý měsíc strhávat z účtu a automaticky vám ten balíček odejde, takže vlastně jakoby nemusíte nic objednávat pokaždé vy a můžete to kdykoliv zrušit. Potom v podstatě máte jakoby ještě variantu, kde si to předplatíte rovnou na 3 měsíce, takže se vám jednorázově strhne platba na 3 měsíce, máte to na 3 měsíce, po 3 měsících to skončí, ale máte k tomu poštovné zdarma a potom skoro to stejné, ale na 6 měsíců s tím, že tam ještě máte euro slevu, takže vás to vyjde jakoby o euro měsíčně levněji. Takže 6x17,99 a taky poštovné zdarma, což je prostě super. Jinak mimochodem na stránkách Cuteboxu můžete využívat můj slevový kód SUGAR10, který vám dá 10% slevu, což si myslím, že je pěkné. Takže opět můžete ušetřit nějaké penízky, prostě isn't that amazing? A few moments later. Takže já jsem se právě namalovala, dala jsem si řasy, vypadám krásně, hrozně se mi to zase líbí, co jsem prostě in my řasy era. Každopádně ještě si dám jakoby lesk, protože chci mít lesklety, ale udělám to až nahoře, až budu točit video, protože nechci, aby se mi opatal lesk na úplně všechno, když se budu jakoby převlákat na to video, chápem se. A vůbec jsem to si obleču. Jakože nemám to vůbec naplánované. Teď tady o víkendu byl Martin a byl v šoku z toho, že nemám jako moc oblečení. Což já vám prostě říkám furt. A on je to jako fakt, ale už mi to začíná být jako divné, protože já fakt jako furt kupuju oblečení. Ale furt žádné nemám. A jako jasně, já když si objednám jako host a sosu, tak já půlku těch věcí vrátím. Ale kámo, to mi neříkej, že tohle je jako jediné oblečení, co mám. Jakože OK, mám tady prostě nějaké v té krabici, musím to tam vyskladat. Ale přijde mi, že toho mám hrozně málo a už mi to začíná fakt jako připadat divné. Já už jsem zaujala tady svoje jako místo.
místečko, na kterém vždycky tak nějak jako víceméně točím. Někdy točím v pracovně, někdy točím jako by tady na posteli, někdy točím tady, ale tady mě to baví nejvíc, protože prostě si jenom sedu na zem a chilluju a nemusím nějak jako složitě štelovat kameru, ale už prostě nevím, já prostě mě hrozně nebaví, když furt jako točím na jednom a tom samém místě, protože mě to potom jako přestane bavit a hrozně ráda bych si nějak jako zutulnila pracovnu, abych mohla točit tam, protože prostě mě se to tam jako moc jako nelíbí. Je to takové hodně jako pracovní a chtěla jsem za sebou prostě na stěnu dát obrazy a tady tyhle ty všechny věci, a chtěla jsem se jako víc utulnit, aby to bylo víc jako točení friendly. Ale vzhledem k tomu, že se za 2 týdny stěhuju, tak ono už je to úplně jako jedno, co já tam udělám. Takže si tady svoje. Hej, to je crazy, že jakoby já tady poslední 2 týdny. Tohle jsou jakoby moje poslední 2 týdny v tomhle tom bytě. Jakoby já ten byt mám až jako do konce prosince, protože prostě jsem ve výpovědní lhůtě a prostě ho jakoby nebudu odevzdávat až do konce prosince. Takže já si budu jakoby platit 2 byty najednou, ale stejně je to crazy, že jakoby prostě už za 2 týdny budu spát někde jinde, protože si měním tam dát jako postel a všechny tady tyhle věci a už prostě budu bydlet tam. To je crazy. A líbí se mi, jak mám tady úplně přiškrcený můj super biceps, jak Jakub Angel, vole. Tady svým tričkem, které je mi malé. V takové nouzi o oblečení já jsem momentálně. Já jsem právě dotočila první video, jdu si sundat tady tuhletu džísku, vůbec nevím, co to je za outfit, reálně tohle, takhle poznáte, že já jsem fakt v nouzi o oblečení. Jdeme spolu teda vytřít to prádlo, které je vyprané, jdu to nějak prostě. Já nevím, jestli už tady v tom bytě nechce nic dělat, když vím, že se prostě stěhuju za 2 týdny, ale musím, ať teď nežiju v bordelu. Jedno video dotočené, jdu se převléct a jdeme točit další video. V podstatě hnedka po dotočení videí jsem si šla odličit obličej, protože já nesnáším make-up na ksichtě, obzvlášť pokud ho nemusím mít. Dneska přišel oběd, objednala jsem si poke a objednala jsem si chicken fresh poke a já ho úplně miluji. Je to totiž úplný banger. Why do I look like this? Mě přijde hrozně vtipné, že třeba ještě 20 minut zpátky jsem vypadala úplně normálně. No pak jsem se odličila, dala jsem si mikinu, rozsuchala jsem si vlasy a vypadám jak bezdomovec. Anyways, přišlo mi poke, úplně ho miluju a nemůžu se dočkat, až si ho dám, což bude za 3, 2, 1. I swear to god, že tohle je nejlepší poke na světě. Teďka v podstatě, co ještě potřebuji udělat, je to, že si potřebuji vyzvednout 2 balíčky, které mi jako doručovali kurýři, ale já jsem nebyla doma. A ani jeden z těch balíčků nevím, co je, takže to bude takové jako napínavé. A potom potřebuji stříhat podcast. Protože už za 2 dny vychází. Každý čtvrtek vychází na Hero Hero vlastně náš podcast Kontroverzní a teďka konečně máme epizodu, která má dobrý zvuk, takže se na to hrozně těším, že prostě konečně se nebudete doufám stěžovat a že já konečně budu stříhat se s hezkým zvukem. A já měla bych se do toho pustit, protože 2 dny to vydáváme na Hero Hero a potom v neděli na YouTube, takže kdyby se to chtěli právě vidět dřív než ostatní, tak rozhodně subscribe to our Hero Hero babes. Ty nemáš věc, tak můžeš na to nějak reagovat, o to pojď dál tu konverzaci, to nemusí. No to bude úžasné. Co? To nic, zase tak já mám prostě, vole, já zařizuju úplně všechno okolo toho, pak se tě ráno zeptám, o čem budeme dneska točit, abych to napsala do poznámek a měli jsme to tady připravené. Teď mi to končí. Nevím, co tomu úplně jako říct. Queen chips, what the fuck is that? 2000 x 10 je 20 tisíc. Pláčková si urobila svoje vlastné tepláky, ona nás kopíruje. Tak touhletou logikou ona vydělá 500 000 za den. Pak tam zase shakeuje a to úplně zná na spolupráce byla kontraproduktivní. Oni si myslí, že to, že neplatí zaměstnance, že mají dlouhý exekuce, protože že to je v pohodě. Protože obě jsou extrémní narcisti. Ale od té doby prostě reálně nemám ráda Veroniku Biasio. Děti, před asi 30 minut jsem tady šel kakat. A jdu z toho záchodu a říkám si, ty vole, třeba jednou budu říct v době, kdy už se ty dvě jako dají dohromady a třeba si pozvem dokonce do podcastu a bude to všechno kumbaya a pěkné. Absolutně nikdy ne. Víte, já bych taky ještě chtěla zmínit, že skončilo království Tadeáš a první A few moments later. Úplně poprvé od doby, co to auto mám, mi nějak začalo blbnout Bluetooth a nejde se mi na něj připojit. Já odmítám jet s rádiem, jako připadám, že tohle chci poslouchat, když jdu vole pro balíček. Asi jo, asi jedem, no.
děcka, já na zbytek nemám naplánované stříhání podcastu. Mohli jste vidět takový jako malý leak. Myslím si, že to bude fakt jako prdel. Konečně se ten podcast začíná tak jako rozrůstat, ale potřebuji, abych se rozrůstala i já tady na tomhle kanále. Takže rozhodně, pokud vás tady tohleto video bavilo, tak dejte tomu like, dejte tomu komentář, podpořte to, sdílejte to s kamarádama a tak. A rozhodně mi dejte v komentářích, dejte, jestli vás baví furt tady tyhle ty vlogy. Protože mě už 2 roky v kuse, furt píšete o dlouhé uklízecí vlogy, takže dneska jsme spolu něco uklidili, vytřídili, popracovali si a tak. A rozhodně mi dejte vědět, jestli vás to pořád baví, jestli byste furt chtěli jako vidět víc kontentu, jako je tady tenhle ten. And yeah, uvidíme se příště.